Čus lidi, vítám vás Patrik 57 u dalšího videa. Dneska tady po dlouhé době zase Fortnite. Já vím, říkáte si, what the hell, jak to, že to točím vůbec? Už jsme to tady neviděli několik měsíců. Možná roku, co já vím. Prostě jsem se rozhodl, protože nám do Fortniteu přibyl, jo, a už ho tady vidíte, Naruto! Jako Naruto... OK, musím se přiznat, Naruta jsem skoro nikdy nesledoval. V mládí jsem ho viděl tak párkrát, pár dílů, možná jednu, druhou sérii, ale jenom v mládí, jako tím to mládí, myslím, když tohle si nevšimejte. V mládí jsem myslel jako třeba tak cca 10 let zpátky. Chtěl jsem říct teda, máme tady toho Naruta, jak jsem už říkal, moc jsem ho nesledoval, nic skoro o něm nevím, ale hej lidi, musím vám něco říct, prostě, ten Naruto, vidíte ho? Vidíte ho? Prostě, když si na něho tady najedu, jak si ho na něho najedu hezky, na jeho ksicht úplně, to vidíte? On je tak roztomilý a tak pěkný, úplně, to normálně nemůžete nekoupit, on je tak roztomilý, o, koukejte se na něho, on je úplně pěkný. Ale jak vidíte, tady máme všechno úplně z Naruta, je tady sam Naruto, to už je jasný, máte tady nějakou Sakura Haruno a pak Sasuke Uchiha, já nevím, jak se to čte, Sasuke, pojď mi vysát pokoj, Sasuke, Kurama, to bude nějaký glider, ne? Ano. Kurama, to je glider, ale tady tohle, to se mi líbí, je vtipný, prostě mám pizza party. No nic, už to nějak nebudu zdržovat, tak jdu si to teda zakoupit, toho roztomilého mého miláčka. Gary! Tak jo, jdeme to tam. Jupi, máme Naruto bundle. Prostě Naruto a pak tenhle, ten se mi jako taky dost líbí, ten Kakashi Hatake. A pak tenhle, máme tady backpack takového psa, co jsem tak slyšel z doslechu, tak tenhle ten člověk je pan psů úplně, on má své psiska jako ninji prostě. Vládne psí partě, které se vycvičil a jsou jako ninjové, proto mají na sobě tady toto. To znamená, že nějaký ten ninja nebo tak, on to má taky, že? A proto to Naruto má taky, každý, prostě každý, kdo projde tím výcvikem ninjů, tak dostane tady tohleto prostě. Takže už mi to načetlo tu nějakou hru konečně. Ty vogo, tady já Naruto, bacha na mě. Puch na mě. Jo, jestli si říkáte, že ta hra vypadá nějak, jakože všechno mám na low, tak je to pravda, všechno mám na low. Je to kvůli tomu, že před měsícem asi tak cca Fortnite zvyšil požadavky, nebo Fortnite, Epic Games zvyšil požadavky na Fortnite a můj počítač už není úplně na to stavěný a můj počítač to zvládne hrát prostě, když to mám na low, nebo aspoň na normal. Jenomže teď, když natáčím, tak se to zatíží ještě více, takže jsem se to všechno dal na low. Bohužel. No, kam poletím? Jako, já nejsem fakt profík, nejsem žádný Alkanič, Alkanos, ale že poletíme Kregy. Jugo, jako vždycky v mládí, úplně jako maličkej jsem vždycky chtěl být Naruto, úplně prostě házet všude ty Hidden Blade, ne, to je Assassin, do prčic, shurikeny, všechno tady úplně bombit a teď prostě se mi to konečně vysnilo, jsem Naruto. Jenom o tak 10 let později, to prčis. Ty sny se mi plní vždycky tak pozdě. Ale je ten Naruto trošku jinačí, tam v tom seriálu byl, připadá mi mladší. Vždycky mi, ježiš, proč jich tady letí tolik? Proč ne jenom jeden? Proč dva? No, a zas, ok. Famas, to je nejhorší věc, co jsem mohl dostat. Tak dělej, dávej to tam, pumpuj to tam. Mám tě, ty šmejde. Měl si zdát tady tyhle ty barely, ty kokos. Naruto tě zabil, kámo, úplně na izíček prostě. Ninja všech ninjů, kámo, na mě nemáš
Já mám ty shurikeny a hidden... Ne, to je zase assassin. Mám ty shurikeny a už nevím, co dál existuje vůbec z té říše Naruto. Tady. Tady je. Jo, oni jsou tu dva. Studiaj dva. OK, s bojem. Nechci mi co dočinit s tebou. Neřešte, jak stavím. A neřešte, že jsem ho skoro nedal. Tu je. Tu je. Slyšíte ho? Oh, čau, ves. Já jdu nad tebe, jo? Nebude to vadit? Žádní kamarádi, kámo. Žádní kamarádi. Nejsme kamarádi, já jsem Naruto. Víte? A on má toho auga. To ne. Ne, kamo. Ne, tak ale jsi normální. Jsem tak mrtvej. Plus, tady jsou opožděné ty reakce, kvůli tomu, že... Já to mám opožděný regulárně. No, a teď jsem mrtvej. To ti říkám. No, ale tak jako to nejde, když on má auga prostě. Takže jdeme Misty, protože Misty. Je to dobrá lokace, plus mi to trošku připomíná ty domečky z Naruta. Ty jejich domečky, kde oni bydleli. Tylko je, hej, víte co? Až dotočím tohle video, se začnu asi koukat na Naruta. Si to trošku oživím. Já vím, anime docela hejtím hodně. Ale tak jako Naruto bylo jedno z těch anime, které byly jako fakt jako dobré. Kolik tady letí týpků? Pro boha. 3? 4? 4. No, super. Tak tady máme 4, možná i 5. Super, fakt super, děkuju, lepší to nemohlo být. Lepší to nemůže být, SMG. Super, máme SMGčko. Ještě něco na dálku, plus. Něco na dálku, děkuju. Ale mohlo by to být aspoň modré, nebo třeba když tak už to zelené, ale... Ne, prostě ne, bude to šedé. Znova šedé. Tam je ten hajat. Já se vezmu tyhle ty granádes. To na něho vyšlu. To jsou mé Naruto granáty, které vyšlu na special schopnosti. Oh, konečně zelená rarita. Toto vyhodím. Tak. Toto si vezmu. Naruto síla! Mé granáty! Zabijou tě! On má ty házecí, ty shurikeny! Au! To není fair! On je to hacker! Petam! Já tady nebýt! Počkej! Tohle se mi docela hodí. Tohle se mi dost hodí. Oh, to mě odmrštilo daleko. Tak si ulovíme nějaké ty rybičky, prostě budeme správný Japončíček, ulovíme si nějaké ty rybičky. Hatakaše, koko, bomboro, kombo. What the hell? Co jsem to teď sandal, ty vogo? Proč tady dělám takové kokotiny, vogo? Ju, žaba. Uvařím si. Víte, jak to funguje v Japonsku. To, co najdeš na zmi, to se uvaří. Takže žaba? Je to dobrá večeře. Žluté auto rovná se na... Co? To je tady od kdy? Jako fakt? Fakt? Tam mi utíká. Ahoj, danke. Jseš hodná.
za to, že jsem se zatančil. Tam je utíká můj cíl. To auto ani neumí... A, už, už. Počkat, já nemám ani... Jo, mám, dobrý, dobrý, neodjíždím. Tak kde je můj cíl? Ježiši, já být špatný řidič. Já špatně umět řídit auto. Já auto nerozumět. Já být ninja. Auta moc moderní na mě. Jako v tom seriálu žádné auta nebyly, takže ej, hej, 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 kámo, klídek, klídek. Ale děláš si prču, je o mě, jemu zbylo zase tak málo. Proč jiní mají takové dobré zbraně a já mám takový úplný nic. Já to tak nestáším. Dáme si našeho Kakashi Hatake. Dáme si našeho Hatake s jeho psiskem na zádech. Tak jo, za Naruta nám to teda nešlo. Nastupuje Kakashi Hatake, který to tady rozbije se svou psí armádou, která se mu tak jen tak plandá na zádech. I když ta psí armáda nevypadá zrovna, že by chtěla útočit. Prosím, zabij mě. Ne, klídek, pšš. To klídek, kámo, půjdeme na fight a prostě uvidíme, třeba, kámo, někoho zabijeme, třeba. Ne, ty jsi úplný nubák, ty nikoho nezabiješ. Ale mlč, zabiju všechny. Jsem Kakashi Hatake a umím všechno prostě. Mám i ten super čupr meč, koukejte. Já jsem úplně s tím nejlepší. Tři, proč tady neletí třeba nula? To mi přijde, to zní mnohem lépe. Ale to je jako lepší. Okej. Okay. Máme pistolku. S tím zmůžu hodně. Bacha na mě. Jo, to je ta nová pistolka. Ona prý dává docela velký damage. Tak jo. Tak teď nesmím zemřít. Teď nesmím zemřít. To se nesmí stát. Prosím. Ještě nějakou brokovnicu. Plus. Brokovnici. Máš brokovnici? Nemáš? Ale máš náboje. Tak dám si. A pojď, šiu ty rybička. Štvešně, automate. Ale. Klídek žraločku. Jsme kamarádi. Kakashi ochočuje všechny. Nejenom. Ne. On to jde za mnou. On mě to pronásleduje. On neochočuje jenom psy, ale i žraloky. On to za chvilku mě to zabije. On to za chvilku dojde za mnou a zabije mě to ještě. Ono to ví, že nejsme kamarádi. On to ví. Já to taky ale měl tušit, že on to ví. A já to tam viděl, jak někdo chcípl. Pokud nemá životy, hej, já se tam tak trošku vloupám a třeba jako bych ho mohl dodělat. Možná. Nevím, asi to není dobrý nápad, já bych to nedělal. Já na to doplatím, já bych to nedělal. Patriku, nedělej to, no tak proto tam jdeme. 36. To je Kakashi Hatake, to je jeho síla. No děkuju, dal jsi mi další tyhle ty věci. Dankeschön, to je prostě, já to říkal, to je prostě AUG, mega OP power. Já to prostě říkal, proti AUGu nemáte skoro šanci. To prostě vystřelí tři rány a pokud ten týpek stojí, tak tři rány rovná se skoro smrt. Haló? Je tu někdo? Haló? Kakashi Hatake nezná zvonky, může stoupit všude kam chce. Tak dejte ty looty. Hej, další launchpad, nice. Proč stavím schody? Mám jsem postavil schody úplně zbytečně. Naštěstí, že kvůli natáčení je všechno opožděné. Ne, regulárně fakt, jako kvůli tomu, že natáčím, tak to je ještě o několik milisekund fakt opožděné prostě. Okej, on tam někdo fajtí. Okej, já si jdu tady rozbít tenhle ten slurp. Barel. Dej mi ty své shieldy, tu svoji... Počkat, to takhle nefunguje? Jo, počkat, ale vím jak, jo. Cože? Oni to fixli? Tak ti jsou, to je zrada. No,
se dá dělat, musím to... To se mi nějak nezdá. Já chci vyzkoušet tyhle ty házecí ty, jak se to nazývá, paper bomb, kunai? Kunai, budeme tomu prostě říkat kunai, je tam napsané kunai, takže hej kunai. Ale já tu pistolku, modré SMG, to byste byli hříšníci, kdybyste si nechali tu novou šedou pistolku za modrou tu, prostě. Prosím, dolej tam, doleď sem, jo, yes! Tak pojď, 25 dostal ode mě. Oh no, to už ubírá docela dost. Aha, tak jeden. Nic se neslyšel. Cože? Ho to nezabilo? Oh no, on mě viděl. Au. To nemůže hořet. No, editni to. Žádné takové, kámo. Učus. Jasně. Prčic. To se nedalo. On to byl nějaký profík. A já nejsem profík, já jsem jenom pouhý pleb. To nejde. Lidi, sorry. To nejde. A už natáčím strašně dost dlouho. Nevyhrál jsem ani jednu hru. Nedostal jsem se ani skoro do žádné topky. Prostě jsem musel hantit, zkoušet, ale stejně jsem nic nedal. Prostě jsem úplný pleb. Neumím to, jako takhle umím, ale já začnu strašně nervovat. Je prostě, jakmile najednou tam naskočí ke mně, mě začne bušit úplně srdce o 160 stupňů a prostě úplně se mi začnou klepat ruce. Vidíte to? Já to fakt nehraju, mě se tak klepají doslova, fakt já to nehraju. Regulárně si nedělám fakt prdel, mě se fakt klepou takhle. Já to fakt nehraju, mě se začnou klepat ruce totálně, já si fakt nedělám prdel. Fakt. No, ale za... Kakashiho? Za Kakashiho Hatake jsme dali jako jeden kill. Snad se vám i tak, i když jsem tady prohrál se svým pejsankem, prostě, tak snad se vám tohleto video líbilo tak či tak. Dejte like za to, že tady je Naruto a Kakashi Hatake a Naruto Uzumaki. Snad se vám to teda líbilo, hoďte ty lajky, já už nevím, pokolikáte to říkám, protože snad se vám to líbilo, prostě nevím, pokolikáte, ale prostě fakt, pokud se vám to líbilo, hoďte nejvíce lajku, co to se dá. Pokud chcete, abych točil dál Fortnite, tak stačí napsat dolů do komentářů. Pokud se vám líbí celá má tvorba na mém YouTube kanále a všichni má videa, hoďte tady odběr, vedle toho klikněte na zvoneček, aby vám nikdy neutekl ten ninja Naruto. A uvidíme se u dalšího videa. Hlavně nezapomeňte toto video sdílet. A? Sdílejte ho v cukuletu prostě, buďte jak ninja. Prostě kliknete na sdílet, půjdete na ten Instagram, půjdete na Messenger, na Facebook, nebo na Snapchat, nebo já nevím, co všechno ještě existuje. Tam to prostě všude sdílíte, nebo aspoň jednu sociální síť a tam to sdílíte toto video. A takhle jednoduchý to je? A úplně budete jak ninja, budete si představovat, že jste prostě ninja, úplně uděláte hoča, Twitter, Instagram, Messenger, jsem to ninja, haha. No a takhle to tam šupnete, no nic, takže čuste lidi a uvidíme se u dalšího videa, čau.